Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u kafíčka. Říkal jsem si, že to je vlastně jako když se setkáme v kavárničce, kde já tady už sedím a mám to kafíčko a čekám na vás a vy jste právě teď přišli. A vlastně jste si sedli, odhodili tašky a říkali si tak asi, to byl ale den. A já říkám, vydechni. Uvolni se. No a podíváme se, co tady v těch kartičkách dneska budeme mít, co ty kartičky chtějí říct tomu každodennímu schonu. Co jsme tak někde zapomněli v tom dni a co by jsme měli zohlednit vlastně v tom, co se nám dělo. No, tak uvidíme. Já tady kafičko mám. Vy možná už taky. Ještě je horký, možná si ucrcnu později. No jo, tak se na to mrknem, co nám tady dneska vyjde. Cítím tyhle tři karty. Marínek, to je ten schon. Máme tady na kartě toho králíka, máme tady ty jeho hodinky. Je tady ale určitý aspekt štěstí a taky postavu toho Marínka, který stojí napůl ve stínu a napůl ve světle. No, mně pod tou kartou chodí jedno zásadní uvědomění ve smyslu, co když já, potažmo vy, jsem pro druhé stělesněním něčeho, co chtějí. Co když ti druzí ve mně potřebují vidět teď víc to světlé, co když teď ty druzí ve mně vidí víc to světlé, víc to nadějné, víc to přinášející pozitivní dopad. Ten Marínek mi dneska říká, dovol si být tím, po kom se touží, být tím, jehož času si druzí váží, být tím, za koho jsou lidé vděční, koho potkají. Protože obvykle to vnímáme u těch druhých lidí. Já věřím tomu, že vy máte taky ve svém životě někoho, koho obdivujete, nebo jehož, řekněme, energii oceňujete tím, že jí nějakým způsobem podléháte. Možná se vám podlamují kolena, když tu osobu vidíte. Protože v Marínkovi je určitá i fyzická krása. Fyzická krása, která je spojená s duchem toho člověka. Že to není jenom čistě fyzická krása, ale má nějakou auru, má nějakou přitažlivost. Takže teď se jenom spoj teď s tím, že jsi krásný, že jsi přitažlivý, že jsi inspirativní. Jo, umíš tvořit vztahy, uděláš si čas na své přátele. Tak. Asi dokonale v meditaci. Asi dokonale v meditaci. Jsi velmi přijímající, naslouchající a stejně tak druzí naslouchají tomu, co říkáš. A teď mi chodí, že tak, jak jsi přijímající, tak, jak jsi v té meditaci, tak druzí tě přirozeně víc poslouchají. A teď ne ve smyslu, že udělají to, co řekneš, ale že stichnou, když jsou s tebou a naslouchají tomu, co říkáš, anebo velmi rádi pobývají v tvé energii. Navyšují si tím vlastně vibrace. No, upřímně,
Kdy se ti to stalo naposledy, že jsi třeba ráno vyšel na balkon nebo jsi se ráno podíval z okna a řekl jsi, lidé v mé přítomnosti se otevírají, lidé v mé přítomnosti zažívají zázraky, lidé v mé přítomnosti se otevírají a vše se jim vyjasňuje. Kdy si člověk vlastně dovolí to nastavení, že se z něj vlastně line neustále světlo, meditace, klid, kdy si to vlastně člověk dovolí být plně v přítomnosti tady a teď, aby druhým lidem, kteří s ním jdou do kontaktu, se mohli začít věci vyjasňovat už jenom tím, že v té mé energii pobývají. Ono je to lék nejenom pro ty druhé, ale i pro vás samotné. Když to tak vezmete, tím, že si dovolíte tuhletu myšlenku, tuhletu energii, tohleto vědomí, tak se stáváte velmi silným kanálem pro světlo. A ty věci, které třeba vy nemáte dořešené, se také dořešují, se také dávají do procesu. To je jako když já vykládám karty a už si nemusím vykládat karty pro sebe, protože spoustu věcí si ujasňuju už jenom tím, že pracuju pro druhé. Takže když si dovolíte zářit své světlo, být v meditaci, být přitažlivý, být přirození ve své kráse, tak pomáháte nejenom těm druhým, aby to objevovali v sobě a aby nacházeli řešení svých situací, aby byli víc v meditaci, ale vlastně léčíte i sami sebe. No a pak tady máme Dádu, který říká, důvěřuj své logice. To ještě vůbec přeci neznamená, že se vzdávám toho logického ve svém životě. Můžu si dovolit být duchovní, intuitivní a můžu si dovolit být logický. Můžu tím, že se spojuju s duchovními energiemi, nechávat na světlo také vystupovat logické struktury. To znamená, že to nebude fungovat jenom pro ty, kteří jsou duchovní, ale když se setkám se svým kamarádem ajťákem, který má třeba k duchom zrovna daleko, ne, že by všichni ajťáci takový byli, tak třeba tím, že se mnou posedí u kafička, u čaje, u limonády, u mochita, mě napadá, tak najednou se mu v hlavě zableskne a on najednou u toho kafička zjistí, kde dělá celý dopoledne chybu. A možná, že si nedá do souvislosti to, že to bylo právě proto, že jste byli v meditaci a že jste byli spolu v klidu, ale prostě přijde na to, co potřeboval vědět. Takže vězte, že tyhle ty energie, které vy vědomě nebo nevědomě šíříte, ale tady bychom to měli strčit do toho vědomí, tak vlastně pomáhají i těm, kteří nejsou v těchto těch energiích, pochopit to, co potřebují pochopit, zjistit to, co potřebují zjistit, vědět to, co mají vědět. A tím se oni dostanou do stavu vnitřního klidu. To, že myslí logicky a to, že jsou racionální, neznamená, že je to špatně. A to, že nemají třeba přístup k duchovním energiím, neznamená, že to je špatně. Oni si můžou přijít k vám přivonit jako k nějaké květině, dostat inspiraci a mohou se vrátit k tomu, co dělají. Tak to je fajn, ne? Tak jo, tak doufám, že jsi už dopil to své kafíčko, nebo dopila své kafíčko a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Ahoj. S významnou pomocí mých trvalých patronů tvořím tento YouTube kanál s větší lehkostí a radostí. A jsem rád, že tito trvalí patroni se mnou stále jdou a oceňují mou práci. Děkuju vám mnohokrát a přeji hodně štěstí.